Robert Lisoň, 17letý odchovanec Muay Jitsu Gym Zvolen. Zvláštní to název, kombinace vícero bojových umění. Ale proč konec konců ne? A proti němu Michal Štefek, Hanuman Gym Bratislava, a budeme sledovat jediný zápas vypsaný podle pravidel MMA. Což už jste sami poznali podle toho, s jakými rukavicemi oba borci do ringu nastoupili. 17letý Lisoň má zatím dvě porážky, Štefek jednu remízu, takže dnes jeden z nich poprvé vyhraje, pakliže to nebude pro Štefka druhá remíza, ale to opravdu v MMA bývá málo kdy. Snad jen když je to takto, řeknu trošku hloupě vypsáno, na dvě kola po pěti minutách, to je ta nejhorší možná varianta. Raději už, aby borci šli 3x3 a bodoví měli šanci dát výsledek 2-1, než 2x5, to si myslím, že je velmi nešťastné rozhodnutí jakéhokoliv organizátora. Protože velmi často prostě jeden vyhraje jedno kolo, druhý druhé, a pak musí budoví, nebo měli by hledat vítěze na jedné nebo druhé straně, ale často k tomu přistupují trochu šalamounsky a neobtěžují se s tím hledáním vítěze a zkrátka dají remízu. Teď ale už pojďme rychle do ringu, kde je Lisoň na zemi a Štefek se vyšplhají na něj. Zkouší rozjet tvrdý ground and pound. Kladivá a pravdu. Práce, teď je tam strhnutý bod, ale přiznám se, že nevím úplně přesně za co Martin Karajvanov strhnul bod Lisoňovi. Dobré koleno. Lisoň inkasoval od Štefka. Hodně vysoko zvednutá puška, hezký spodek ze zadní. Štefek má evidentně lepší box než jeho soupeř. Štefek se teď dobře brání u provazu tím underhookem. Ale nakonec je přeci jenom Lisoň dostává na zem. Přeci jenom je to jiný sport MMA v ringu, navíc ve čtyřprovazovém, než samozřejmě, když je borec opřený o pletivo. Když se zápas odehrává v kleci, teď tedy Lisoň zkusí své štěstí. Výhodnější pozici na zemi. Natračil svého soupeře, ale až příliš do provazu a ten jej v tuhle chvíli zkouší utáhnout do trianglu. Vidíte, jak neustále zlepšuje svoji pozici nohou a tlačí si hlavu tak, aby přiškrtil Lisoně, a to se mu nakonec daří. Lisoň to dlouho nechtěl zdát, nakonec Martin Karajvanov celá správně ukončil ten zápas, mám pocit za něj, nebo nevšimnul si, jestli Lisoň levačkou odklepal, protože pravá ruka tu příležitost neměla. Aby se Lisoň dostal do dobré pozice a tady už vidíme triangle. No a Lisoň, ano, ano, odklepal levačkou. Z prvního pohledu kamery to nebylo úplně patrné. Už v tom škrcení déle nevydržel. Hezký, atraktivní zápas. A první vítězství pro domácího Štefka.